Takže já vás vítám u nového dílu a půjdeme se kouknout, jak jsme na tom daleko s Passatem. Si skicu, aby jsme viděli, jaký použít livery a barvu. Tak, zjistili jsme, musíme udělat určitě brzdy, potom nějaký věci na podvozku a základ, olej, filtrařina, auto nějakou dobu stálo, nikdo se o něj nestaral. Tak jak to funguje? Tak jsme slyšeli, že byly dělaný brzdy nedávno, nevím co je nedávno, ale viděl bych to hodně dávno. Deska si dá na plech, takže nás zase bývalý majitel lakoval. Olivere, pojď sem. A nedošáhnu tam, co s tím uděláme? Asi se jenom na zem a udělám ty skutky. Tyvo. Myslíš? Hmm. Tak to zkusíme, hej? Tyvo, to je borec. A takhle to tady je pořád prostě, no. Tyvo, jdeš to. No hned je to lepší. Je to pohodě? No je to úplně bomba. Podívej. Ani kapka na zmar. Ty pičo. Fajnovka. Za pár. Ty. Je, na Passata. No hele, fešák. Je tady. Kocour. Tak, můžu, kapr, jo, raz, dva. To je možná. Je dobrá, no. Dobrá. A to přišla teďka? Auto se teďka dekontaminujeme od poléta výrzy, aby se na to dala nalepit folie a jdeme na to. Yeah.
There's dirt on my hands. Strong like a tree. There's roots where I stand. Oh, I've been running. Co právě děláš? Tak, teď si připravujeme blatník na pole, my jsme se vyčistili, odmastili a teď se budeme dělat šablonu a následně lepit. Takže zatím jsme polepili první díl, máme připravený další. Zjistili jsme ještě další nemilé věci, takže nás bude čekat nápravnice vyměnit, protože je zrzlá. A teď... Zrzlá byla už děravá. Tak přesně, tak už je děravá. A teď poděláme ještě nějaký jaký drobný servisní úpravy. Už jste někdy viděli takový výstuhy na dveřích u auta? Napište nám to do komentářů ještě. Jok! Už to domrdal. Vidíš? Je tam šroub? Ano. Měl pravdu, chlapec. Jsou tam dva. Ano. Jsou tam dva. Ano. Rád, když normálně pracuje. Vlastně klasika. Jako jo. Jako fakt děláme výčelně, nebo většinou to. Ale tady ti můžu ukázat starou masku, která tam byla. A ta byla. A ta byla prostě tady prasklá, jo. A jelikož to je nějaký laminát, tak tady v té moderní době se tady to už nepoužívá, používají se plastový. Tady jsme koupili normálně plastovou masku. Takže jdeme za ní. A ta je v boku. Ta je přesně tady. Takováhle fajnovka. Má plastová. A bude asi taky zelená. To logo je přesaditelný? To logo to ví pán Bůh zatím, ale já si myslím, že jo, my si s tím poradíme. Vole, ty se zase v tom hrabeš. Kašli na to, běž vybrat nějaký ty koverečky, kam. Žádný počkej, hned, dělej. Ale dostal jsem za úkol vybrat nějaký aladiny do Passata. Tak našel jsem prostě obyčejný koberce. Tím nic asi neskazíme. Nenarušíme žádnou jako barevnou šílenost toho interiéru a myslím si, že to bude prostě jako taková normální jednoduchá věc. Tak jo, musíme vymyslet, co chceme za kola na pásmo. Chceme určitě něco kolem 16, 17, a aby to bylo takový přiměřený k tomu snížení, aby to vypadalo dobově, tak se jde mrknout na bazoš, co tam je. Jo, počkej. Hele, našli jsme tady 17 ve stylu BBS. Tím, že to je takovej low-costový projekt, tak tam nechceme dávat nějaký drahý prostě balóny. Takže máme limit 15 000 korun, což mi přijde, že tyhle ty za 14 000 jsou jako do sfér. Nevypadají úplně nejhůř. Budou se k tomu autu z 90 docela hodit. Takže za mě asi jako v pohodě volba a pánovi zavoláme. No, tak snad dnes neumře. Paštika. Tak jo, dnešní díl se blíží ke konci. My jsme za dnešek zvládli vyměnit olej, vyměnit brzdy, zkontrolovat, kde všude je to rezavý, co je ještě potřeba udělat na podvozku. Vyměnili jsme filtry, objednali se kola, koberečky, polepili jsme jeden bok auta a v příštím díle uvidíte, jak to celý už bude vypadat jako finál.
Tak ahoj, kuci. Čau, čau. Ale čau, ahoj. Ať se vejde. Servus, zas ráno. Ahoj, ahoj. Nikča, a ty jedeš jak domů? No, asi osmička. Dobrý, tak se měj. Ahoj. Ahoj. Kde je ta osmička? Směre? A pokud se ti líbí, co jsme dneska vytvořili, tak klikni na tlačítko odběr a můžeš se dívat dál. Kolik lidí je potřeba na lepší? Tak ticho, chlapci. A jdem. No. My to máme radši těžší. A já jako kameraman taky. To pouze hodně. A kolik je těžší tady? 20 je tady to už. A kolik myslíš, že tady je těžší? To je asi reálně, ale myslím, že si lidi myslí, že natáčí úplně co jiného, ty vole. Začala, kolik si tak vyděláváte z měsíčně? Tak 50.